Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Dobré ráno, já už jsem teda vzhůru docela dlouho. Teď jsem vám dostříhávala vlog ze slavností, večer jsem to nedala. Venku se zase rodí krásný den. No a musím vám říct, ty dva, to je, já mám pocit, že celou noc jenom přikrývám. No, různýma dekama pak už, protože peřiny se jim zdají tlustý a tak. Ale spí hezky. Tak jo, tak já jsem v ateliéru a oni spí za mými zády v vedlejším pokoji, což je super, že já si tady můžu prostě pracovat a tady pro vás prostě nahrávám už ještě 8 minut a tady mám ten výhled, to jsem vám musela ukázat. Tak vám něco řeknu. Tenhle zentangle byl zakletý. Asi se fakt nedá moc malovat, když máte za zády dvě děti. No, já jsem tu konce včera tady trhala, protože to fakt nebylo hezký. Ještě to zkusím nějak vyčistit, aby to nebylo vidět. Dobrý den, vážení přátelé, jste si říkali, má vnoučata, žádný zentangle nebude? No, tak já vám řeknu, jako ty řvou vedle, prohlíží tam nějakou knihu a jsou u toho hrozně veselí. A já jsem si aspoň říkala, že vám chci ukázat, dneska mi dorazila taková blbost. Je to vlastně jako náhrada kružítka. Je to prý přímo čím na Zentangli, přiznám se, objednávala jsem to na Shainu nebo na Temu, někde tady na Číně. Já jsem to nikde jinde nenašla. Jo, a funguje to tak, má to tady za prvý, nemusíte podívat poloměr nebo úhloměr, ale máte tady prostě všechny ty stupně. A potom se tady takhle jsou různé tečky a vy si tam děláte kružnice. Některý jdou hůř, některý míň. Já jsem prostě zjistila, že jdou tak jako jeden, dva, tři, ještě do třetí a potom jako mi to šlo hůř otáčet. Jestli to má nějaký fígl nebo něco, to jsem ještě na to nepřišla. Ono se to totiž dá ještě celý jako vysadit. A nevím, jestli to bylo rozbitý nebo spíš takhle jako... A jestli tady se dá ještě něco obkreslat nebo jenom se dá jezdit tady v tom. Ale to ještě jsem nad tím prostě úplně to nevymyslela, ale doufám, že to nějak vymyslím. A nebo jestli si dá jít tady v tom jenom bez toho. Jsem tady. Tak běž čůrat, pojď. Já jsem neříkala, že nesmíte vylejzat, já jsem říkala, jestli jenom přivřu. No, takže takhle, jo, tady se má takový tečky, tam si to... Tak už je se všechno v pořádku, hezky jsou taky malinký zádrhele. Takže ještě jednou to tady takhle zadělám a budu se pokoušet díky tady tomu udělat mandalu. Koukala jsem, že i tenkej fix tam jde, takže já si můžu vlastně předkreslovat kruhy. Jako divný je, že opravdu nejdou ty ve prostřed. Tady jsem si říkala, kdyby to... Byla to knížka, ty pohádky. Tak já prosím vás, já jim jdu ještě pohádky přečíst. Jo, já už tam jdu, jo, to budou tyhle pohádky. Takže vy se koukejte, jak se s tím tady morduju, jo? No a tohle jsem už taky večer opustila a říkala jsem si, ne, už ne, to mi nejde. A teď to tady jako nějak domalovávám a říkám si jako, že já si vždycky jako říkám, jak mi všechno jde a pak mi to jako nejde. Teď mi to tady jako úplně nevyšlo. No a tak to byl jako nejmý podařený zentangle.
A prostě tyhle ty dny, kdy tady mám vnoučátka, nebudu malovat. Já se třeba víc namaluju, až budu v Opavě nebo prostě jindy. Nesmím to všechno vždycky chtít lámat přes koleno. Nebo jako tomhle já mám docela mínusy, protože prostě někdy si řeknu, jako, že musím nebo že chci asi tak hodně a musím tak silně, že to nakonec nedopadne. No, tak tady to nějak dopadlo, ani stínovat to nebudu, tohle si nezaslouží stínování. No, prostě tak. Takže jedna trošku méně povedená Zentango kresbička. Já se ještě musím naučit pracovat s tím, s tou pomůckou, možná to bylo i tím. No, prostě moc velký nadšení a pak velký zklamání. No, tak nějak to dopadlo, ale určitě tohleta mandala Zentangla nejsem na ní úplně hrdá a pyšná. Dobré ráno, dneska mi pomáhá Simík se snídaní. Co budeme dělat, co děláme? Lívance. Lívance, takže on mi to tady krásně míchá. Koukej se. Koukej se na mě, tady na mě, on ještě neumí natáčet. Koukej. A tady na nás kouká ta princezna Simo, že jo? A Simo, jak jsi se vyspinkal? Dobře. Takže Miche, já se ještě teď zeptám Áni. A jak se vyspala Áňa? Dobře. Taky dobře. Ještě zkus doru. Dobře. Až zkus ještě jednou dobře. Dobře. No, musíme to trénovat. Prohlasovali jsme si mega lívance a tamhle je nějaký domeček. No jo, když si uděláte velký bunkr a zavřete se tam, tak je tam strašný vedro. A kdo tam smrděl? Já Hele, ne, Simi. Já jsem tam nesmrděl. a vy byste se měli učesat, jo? Máte hrozný hára teda dneska. No vidíš, Sýma ti řekl, že Já voní. Taky voní, to taky víš, jo? Tak asi smrdila ta deka, no. Moje. Vy jste si tady něco uvařili, To jo? je moje. Moje. Tak vidíte, že se umí i hádat. Přitom Áňa měla svůj talířek a musí se tady pohádat, že? To je ani moje. To Já jsem není to tak uvařil. talířek. Tak jste... Hele, já mám hotový megalívance skoro, jo? Takže budeme jíst. Nechcete si zatím zaběhnout se učesat, prosím? Halo? Halo, nechcete se zkusit zajít učesat? Přejem dobrou chuť, my dojídáme ty poháry a jaký jsou ty megalívance, Simo? Jak jsi to umíchal? Chutná ti to? Jo? A Áňa taky dost spokojená? Dobře. Základní poučka zní, nerušte, když si hrajou, i když u toho hřbou. Áňa něco vymyslela, prej to ani Martin neumí. Ukáž, ukáž. Já to nevidím, co děláš. Musím asi dolů, že jo, abych viděla ten tvůj prst. O, nějak. Teď to padá, tak. Takže musím začít takhle. Aha. O, na jednom prstě balónek. Vážíme na hřiště tady u nás a odpoledne pojedeme ještě na jedno hřiště. Prostě dneska je pod mrakem trošku a řeknu maminku s nima dvěma, to není nic úplně jednoduchý. Co to hrajou? Nevím, poslouchej. Takhle hraje mamka vaše, že? Tady bude i paní zpívat. Kdo trénuje? Co tam ještě vidíš? Ano. Oh
sám? Jo. Tak ty jdeš naspátek zase, jo? Hele, běž, tam ještě chlapeček chce jít. Áňo, běž. Dneska to máte s muzikou. Nelezí tam, Simo, nelezí tam. A kdo tady bude dělat i jiný sjezdy? Ty jsi se tam sám poslal, jo? Dneska hřiště za rytmu vážné hudby. Ty se houpají úplně sami, nepotřebují pomoc ani jeden. No a zvládnete to i dolů? Tak to jsem zvědavá, kdo to zvládne dolů? Koho budu muset sundat? Já. Tebe musím sundat? Tak jo. Nakonec zvládnul dolů sám a tady to taky zvládne. Zvládne, super. Tomu hřišti se říká hudební a dneska s tím hudebním doprovodem je to úplně klasika. Takhle víc hudební hřiště byste nemohli si přát. Jak to umíš na tom kejvacím? Super. Větší poklad. To je poklad velký. Já ti pak dám drahokamy. Ty mi dáš drahokamy, no tak já budu mít pokladu teda. Máme i s ruselkou. No dětem se nechce domů vůbec, mě taky ne, tady máme hezkou hudbu. Slyšíš, Áňo? To je ruselka. No, co? Jako opera. Písnička z toho, no. Měsíčku na nebi hluboké. Slouchej. No já ty slova znám, proto ji rozumím, víš? Spravedlivé střídání, Anička šila tam, asi Mík jede domů. Máme podávat kaše na přání z nových brambor, sice nic moc, a zeleninový salát. A řízečky se dopejkají. Síček máme každý stejně, a než já jsem si to nandala, tak děti už tady zdolávají. Za chvilku to budu mít sobě. Jaká je kaše, Áňo? Ty jsi si ji přála, jo? Taky ňaňos, tak super. Tak dobrou chuť, no. A salátek ještě zeleninkovej, jo? Polední klid vybrala Anička, že budeme dělat na žihlovací korálky. Tady jsme si vytiskli nějaký předlohy, Síma bude dělat dinosaury. A to asi rozstříhám, Áňo, jo? Aby si mohl taky Síma k sobě vzít ty dinosaury. Áňa dělá tady toho motýlka. Pětím všech sil jsme se Símou dodělali jednoho dinosaura. Já už tady mám žehličku, jdu to zažehlit. Síma na to nebude ani šahat. A krásnýho motýla, jo přesně, tak jsem to myslela, skvělý. Výtvory, 4 dinosauři, 1 motýl. Motýl půjde na magnetek a ještě udělám drátkový ty kadla, ten vememe Verunce, že jo, Áňo? Mm-hmm. To je dárek. A co ty dáš, kterýho ty dáš Verunce jako dárek?
Všechny. A jednoho si nech, jakýho? Tak dáme? Si nech asi modrýho. Tak dáme fialovýho, Verunce. Tak dáme fialovýho. Ještě jo. Tohodle radši. To je Aničky, ten si nechá ona. Budete si s ní hrát. Tak já jdu dodělat toho motýla, jo? My to z toho balonku vyrobili. Pisa. A to je písnička, že jo, jedna. Od koho? Od Myša Horáka. A ty chceš mít prsa? Já. Tak jo. A teď zaspívejte. Tak to zase. Už se těšíš, až je budeš mít. Tak i Sýma musí mít prsa, až nám neprask nohou. Můžu prsa? Ne, počkej, nehádejte se o prsa, jo? No, takže zábava na půl odpoledne. S prsama. Co dneska budeme malovat? Co by si tak si přála? Vločky. Jo, vločky. Jako Elzu. Jako Elzu, tak můžeš to vymyslet úplně jak chci, takže něco modro-bílýho, vločkovýho, tak jo, tak já jdu na to, uděláme zase to kouzlo. Elzu vločku. Vločku jsme už vycvakli jednu, no a pak ji tam nalepíme a nějaký třpitivý kamínky. Fuj ten nos. To má být Elza. Tak kouzlo. Tadadá, můžeš otevřít svá krásná modré oči. Krásno. Modrá princezna, ještě já to jenom ukážu zblízka. Tady vločku jsem nalepila, tu jsem vycvakla se samolepícího papíru a má tam ještě takový třpitivý kamínky, které už jsme tady měli nalepeny a dokonce jsou nalepeny i jako na ušnice, protože Áňa nemá dírky. Takže teď se půjde podívat a doufám, že jí to bude líbit. Jsem si tady udělala paseku s bílýma třpitkama, ale myslím, že dobrý. Dobrý, vidím zrcadla, tak co Áňo? Dobrý. Nebo výborný. Výborný. Jo, tak to mám radost. Jufí. Tak se ještě prohlídni a já jdu namalovat Simička, jo? Tady dalšího pána na malování, tak co byste si přál, pane? Papouška. Papouška? Tak jdem na to. Máš takový hezký papouškový tričko, tak uděláme jako barevnýho papouška, jo? Jo. Měl udělat kouzlo. Ha. Tak, šufiky. Tadadu, jeden papoušek a může otevřít oči. Otevři je. Koukni na to. Jsme se úplně lekli. Připravený vyrazit na hřiště? Jo! Ještě tam přibyl mu jeden drahokam, aby nebyl náhodou ochuzen. Krása. Ještě na dobrý vodě. Ty jo, Simo, ty se točíš sám. A Áňa? No, Áňa se netočí. Já se vrátím na výzku. Ukáž? No jo, tak se natoč přesně, jak potřebuješ, aby ses nebál, jo? Tak Áňo, neboj, to je pro prťata. Pojeď. No je to pro prťata. Pojď, já tady jsem dole, chytnu tě, když tak. Pojeď. Co to víš, jo, prosím tě. Neboj, když se to jenom zatočí. Pojď, já tady čekám. A jestli nechceš, tak nejezdi. Jak chceš? Ty si to rozmysli. Nejede, to se tady zastaví úplně. Budeš muset ještě dostrkat se. Ale to, že jsi nikdy ještě na zatočený nejela, neznamená, že je to nebezpečné. Tak pojeď. No, pojede to pomalu hrozně. Pojeď. Je to ještě výhodnější, že to nejedeš šupe. No, fakt tady pomalu to zabrzdí. Tak řekni Verče, můžete jít spolu za sebou. Verče, pojedu s tebou. Úplně zabrzdí, co? Tak Áňa sama. Simo, ty jdeš tím žebříkem. Já trošku se bojím. A oni jsou fakt zruční. Dobrý, Simo, chytni. Tak. Dobrý. Super. Tak jeď taky, Simo, tou zatočenou. Ona je fakt pomalá. Aničko, ale to seš teda posere.
Teď to skoro nejelo. Teď se to zastavilo. Ani tudy. A nebo můžete jít spolu se Simou? Tak já na ní pojedu. Pojedeš sama? Já si myslím. Tudy. No, tak ukaž Simovi, že to umíš sama. Pojď se podívat, jak si Áňa pojede. Tak pojď tudy a pojď sem dolů počkat na Áňu. Hala, už jede Áňa. No, když to jde pomalu. No, to víš, že jo. Ale to má jednodušší. A delší nohy. Jsi našel. Tady je aut a všeho, no. Tak Sima už je jasný, ten zůstane tady. Že? To se ti líbí? Šup, šup, tak jdem. Připravit. Pozor. Tady je, Maxiku. No, bude pršet. Má pršet trošku. Já se chci schovat někam. Kam se chceš schovat? No, prosím domů, ty. Jo, ten ještě neprší, prosím tě, to ještě stihneme. Ještě musíme se stavit nakoupit. Maxi. No, hele. Máš. A koukni, tady je taky jedna, ale taková už je popraskaná. Tam jsou, ne? Maxika, jo. Teď byli na dobrý vodě u Verče, děti dostali spoustu časopisů od tety, že jo? Aha. A i do brůdky, ale ty teď nebudeme otevírat, protože jdem domů, dáme večeři a pak když tak, jo? Se nám stalo, že některé ty pohádky, jako to pero se nenačetlo a hlásilo se, že chybí BNL soubor, nebo jestli máme stahnout. A docela mě překvapuje, jak to Alby má vychytaný, protože vlastně oni na stránkách si tam se stáhnete a do pera nahrajete, to je ten obsah, jo. Úplně super jednoduchý a už jim to jdu dát, ať by si to mohli poslechnout. Na Černé věži odbíjejí 11 hodin. Vnoučátka už dávno spí. Já mám sestříhaný vlog a chci si zlepšit reputaci po včerejšku. A sice jsem si říkala, že nebudu to přehánět, když se mi nebude chtít, nebudu malovat, ale teď se mi chce a chci si právě namalovat něco jednoduchého a trošku chci využít tu destičku s otočním kolečkem, co jsem si koupila, nicméně nebudu otáčet, ale budu obkreslovat kolečka. A zase to bude ten můj oblíbený vzor, kde to vypadá, že se proplétají mezi sebou ty jednotlivý kousky, jako stuhy říkám, a zase trošičku jinak. Ono těch variant existuje prostě spousta, takže já si to dneska zkusím takhle. Budu tam používat dvě síly toho lineru, jedny silnější a pak na výplně slabší a zkusím zase stínovat. A na to stínování už jsem konečně našla tu moji roztírací bílou tušku, o který jsem vůbec z začátku před lety, nebo když jsem ji poprvé někde dostala s nějakým tuškama, vůbec netušila, na co je. Takže konečně jsem ji našla a ukážu vám ji tady. Je to vlastně takový zamotaný papír do špičky a tím se prostě roztírá. Tak pokud to vidíte taky poprvé, tak se vůbec nedivte. Já jsem to viděla opravdu před pár lety poprvé, pak jsem to dobře uklidila a teď jsem to našla. Našla jsem jednu čistou, jednu špinavou, takže dneska vytahuji tu čistou a zkusím ji zašpinit a rozmazávat. Tak hotovo, musím říct, že jsem se dneska trošku s těma stínama jsem to přehnala. Je to moc, ale už jsem to nechtěla mazat. Hlavně vždycky tam musím koukat, kde vlastně jsou, abych udělala správně. No a tady to je ta mazací tuška. Jo, je to fakt jenom stočený kus papíru, takže místo prstu. Dobrý je, že to můžete dělat přesněji, než když to děláte prstem. Jo, a fakt vám to takhle rozmaže. No. Takže tady další můj Zentangle a já už pomalinku půjdu do sprchy a zalezu k bobískům. Tak i dá se to. Jo a tady jsem, jak jsem měla nízko stativ, tak jsem si drkala tou fixou, tak jsem tady dělala takový ten, tak jsem takhle zamaskovala čárkama.
Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.